Intersonic uvádí. Září 2001 se změnil svět. Útoky v New Yorku zasáhly miliony lidí, kteří začali hledat odpovědi. Ne u politiků nebo náboženství, ale v proroctvích muže, který se narodil před téměř půl stoletím. Po 11. září se na internetu nejčastěji vyhledávala jména Usama bin Laden, George W. Bush a Nostradamus. Na 45. stupni bude hořet obloha. Oheň ohrozí velké nové město. Toto jsou slova muže, který bývá považován za největšího proroka ze všech. Nostradamus zcela jednoznačně převyšuje všechny ostatní proroky a jasnovidce. Bitevní pole bude stát proti hysteru. Krev, lidská těla, voda a rudé krupobytí pokryjí zemi. Podle některých je to ale podvrh. Podle mě byl Nostradamus úplný a naprostý šarlatán. Všechny jeho předpovědi jsou jenom bláboly. Za noci se jim bude zdát, že vidí slunce. Až uvidí na půl člověka, na půl prase. Můžete ho zesměšňovat nebo obdivovat, ale Nostradamus zůstává kultovní postavou i 500 let poté, co se tyčil nad Evropou v 16. století. Astrolog, léčitel, vyvrhel. Narodil se bezvýznamný, ale vyrostl a stal se rádcem monarchů. Můžeme si snadno představit, že Nostradamus píše blog. A věřte mi, že ten blog by byl velmi pečlivě a nedobytně chráněn hesly. Jak se mohl tento muž skromného původu stát slavným prorokem? Jak ho utvářel jeho svět? A proč jeho texty neustále fascinují miliony lidí? Učení starých Hebrejců nám říká, že než najdeme pravé osvícení, musíme přetrpět temnotu v duši. A toto je má cesta onou tmou. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. Nostradamus se narodil v roce 1503 jako Michel de Nostradam na jihu Francie. Po většinu života stál mimo společnost. Nostradamus měl status outsidera, byl Žid, cizinec a osoba, kterou většinová společnost nepřijímala. A to mělo jednoznačně velký vliv na jeho kariéru. Toho donutilo pochopit, že se o sebe musí postarat sám. Tvrdil, že schopnost vidět budoucnost má vrozenou. Dokonce říkal, že v jeho rodině to bylo běžné, že i jeho předkové měli prorocké schopnosti tak jako on. Ty, kdo mu věří, fascinuje přesnost jeho předpovědí. Oheň ze středu země otřese věžemi nového města. V důsledku toho povedou dvě velké skály dlouhou válku. Až Aretusa znovu obarví řeku do ruda. Každý řádek se vztahuje ke katastrofě z 11. září. Pochybovači tvrdí, že Nostradamus splodil armádu podvodníků. Vědí, že nic z toho není pravda. Ale když ono se s tím tak snadno vydělává. Lidé mají nepochopitelný sklon věřit pověrám, tlachům, licoměrnosti, nesmyslům, zkrátka hloupostem. A on je takový jejich velký prorok. Thank you.
Provence, Francie. Příběh začíná ve 20. letech 15. století v Provence, v kraji, který teprve nedávno ovládla Francie. Michel de Nostradam je nejstarším synem rodiny, jež se kdysi jmenovala Saint-Rémy. Před jeho narozením se hlásila k židovství, ale stát ji pak pod trestem vyhnanství, nebo ještě horším, přinutil přijmout křesťanství. Podle francouzských zákonů nesměli být v zemi na začátku 16. století židé. Ve Francii nesměl být nikdo žid. V Provence, která byla nedávno připojena k francouzskému království, mělo mnoho rodin židovský původ a všechny byly donuceny konvertovat ke katolicismu. Jednou z věcí, které ty rodiny mohly nebo spíš musely udělat, bylo přijmout křesťanská příjmení. A rodina Michela Nostradama si proto také vybrala jméno, které znamená naše paní, což jednoznačně odkazuje k paně Marii. Už jako mladík měl Michel vidění a usilovně se snažil najít smysl z nepokojivých obrazů, které se mu rodily v hlavě. Odpovědi hledal ve studiu astrologie, v tom, jak planety a hvězdy ovlivňují všechny aspekty lidského života. Lidé v 16. století brali astrologii opravdu velmi vážně. Všechno na světě vysvětlovala jednoduše a logicky. A stejně jako jeho děd se Michel stal léčitelem. Naučil se připravovat léky z bylin. Hvězdopravectví a lektvary však nešly dohromady s křesťanským učením. Církev a stát byly ve Francii 16. století v podstatě totéž. Na koho padlo podezření, že zpochybňuje víru, nebyl pouze hříšníkem. Stal se psancem, terčem soudní složky církve, inkvizice. Kdo se provinil, platil za to utrpením na mučidlech, dokonce i smrtí. A každý, kdo studoval hvězdy, riskoval rozsudek smrti. Astrologové v 16. století museli být velmi obezřetní. Ten, kdo v té době žil, musel považovat všechno, co se na světě stalo, nebo co se stalo na zemi, jednoznačně za součást Boží vůle. Astrologové, kteří zašli příliš daleko, kteří nepokrytě tvrdili, že vědí totéž, co ví Bůh, o ty se s největší pravděpodobností velmi rychle začala zajímat inkvizice, soudní složka církve. This is the man they call Nostradamus, who is required to appear before the Most Holy Inquisition. Another prophet. Get him in. What's this? I'm an apothecary. And a potion. A balm for a headache. Will you rub it on your head? The chest. It prevents the rise of the bilious humour of the head. How? Magic? I know nothing of magic. Magic is heresy. I'm not a heretic. And you don't know any? I don't. Well, never fear. You'll remember some names of fellow heretics to tell us. I'm not. And your thumbs are crushed. Your feet are in shreds. You've given up the hope of producing any children, if you get me drift. Joints are all out on the rack. I've got chicken ready for the flames. You'll remember some names of heretics. Everyone does. Kněží se snažili obvinit kacíře u civilních soudů.
Přestože církev astrologii zakazovala, inkvizice ji nedokázala zcela potlačit. Církev znovu a znovu zavrhovala astrologii, ale nikdy neuspěla. Astrologie byla pro církev něco jako ten padouch ve filmu Miss Hrůzy. Církev se domnívala, že ho zabila, ale on jakoby se schoval pod auto a znovu přicházel do toho domu na břehu. A tak to bylo tenkrát i s astrologií. Astrological chart. I know this. The bull, the crab, the water carrier. Zvěrokruh znali všichni. Lidé ale většinou neuměli číst. Knihy byly pro bohaté a držení podezřelých věcí mohlo mít kruté následky. He's got a book. Printed book. Are you rich? No. Why have you got a book? I study it. Yeah? What's this precious book about? It's a Kabbalah. A holy book. A mystery. There's only one holy book. The Gospels is revealed to us by our Savior Jesus Christ for his holy apostles. I've heard of the Kabbalah. It's Hebrew, isn't it? Are you a Jew? He looks it. Well, this isn't a good time to be a Jew, my friend. Jews don't play well with the Inquisitor. Dokonce i rodiny konvertovaných Židů, které přijali křesťanství už před mnoha generacemi, byly stále považovány za cizáky, za jiné. A některé byly otevřeně perzekuovány. Lidé se jich stranili. Michel toto stigma nesl celý život. Ale i takové dědictví přispívá k jeho tajemnosti. Nostradamus byl outsider. A to pravděpodobně dalo jeho věštbám jejich sílu. On byl prostě jiný, jako Žid, jako outsider, stál stranou. A díky tomu pochopil, že se o sebe musí postarat sám. O tom, jak uspěje, se mu nezdálo ani v nejdivočejších snech. Než se však Michel de Nostradam proslavil, prošel utrpením, které ho podrobilo nejtěžší zkoušce. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. V 16. století evropští vědci a astrologové, jako i Michel de Nostradam, křísili staré filozofické a lékařské spisy. Církev se obávala, že šíří kacířství. Existovalo velké množství starověkých textů, které, jak se zdá, jakoby pomohly ospravedlnit studium astrologie a magie. Byla to například hebrejsky psaná takzvaná kabala, hebrejské mystické a magické texty, které vysvětlují, že veškeré síly vesmíru byly zrozeny a vyšly z jazyka, tudíž, že biblické texty v sobě skrývají nějakou magickou moc. To nebylo nezákonné. Kabala zakázána nebyla, ale učenci si museli dávat pozor, jak tyto texty použijí. Pokud by se totiž ukázalo, že mají nějakou souvislost s politickou činností, nebo že jsou nábožensky nekonvenční, pak by to mohlo mít opravdu velmi vážné následky. Kdo studoval špatné myšlenky, mohl být označen za kacíře. You look as though you may have knowledge. Why are you here? I am accused of reading the Corpus Hermetica. It contains knowledge passed down from the pharaohs and their gods. You have insight. I know. Never reveal it. Hide your art. Get rid of your books, or the Inquisition will get rid of you. I've broken no law. The laws of heresy are how the Church controls us. How? Heresy defines what may or may not be in men's minds. And heresy... heresy... is whatever the Inquisitor says it is. A pokud bylo obvinění dostatečně silné, potom kacíř zaplatil životem. He will suffer the lesser punishment.
us from the fires of hell. Kromě obvinění z kacířství měl Michel de Nostradam ještě další potíže. Miloval Henrietu Rondeletovou, ale její otec vztah příkře odmítal. A na výslech inkvizitorem dohlížel právě senát soudce Rondeleta. Inkvizitoři byli obvykle členy řádu Dominikánů nebo Františkánů. Don't meet too many eyes, my Jewish friend. We live in dangerous times. It's just as well to disappear into the crowd. Inkvizice nebyla pouze dokonale organizovaná instituce, která byla určena především k pronásledování lidí. Patřili k ní i samostatní inkvizitoři, kteří plnili konkrétní úkoly a vedli vyšetřování na žádost buď papeže nebo místního biskupa. Let no man in any way deceive you, for that day cannot come before the coming of the apostasy and the appearing of the man of sin, the son of perdition. Do you know this verse? I leave interpretation of the Bible to the priests, sir. They are learned. But you can read. Yes. Don't apothecaries study ancient texts seeking cures? I leave that to the medical doctors and the astrologers. Ah, yes, like the priests in the Bible. Yes, sir. So you've never read the Hebrew Kabbalah? No, sir. You don't use Kabbalistic tricks and other such heresies, do you? No. You don't predict from number? I don't predict at all. Do you read Hebrew? A little. You do believe the end of the world is coming? I believe it will come, as I have been instructed by the church. Your answers are very clever. I don't mean to be clever. It was not praise, Michel de Nostradamus. Now answer me truly on pain of your immortal soul in heaven. You are a sinner, are you not? We are all sinners. And Jesus Christ, our Lord, gave his life to save us. Persist, and I will kill him. Yes, Father. Henriette, you know I control this court. I will not have you marry this man. We've heard enough from you, Michel Nostradamus. We will deal with you later. Do vězení přišla za Michelem návštěva. Byl to jeho děd, Jean, který ho naučil léčitelství a astrologii. Michel říkal dědečkovi Pepe. Pepe, I can't believe it. That boy, that. I'm going to die. No, you're not. I thought you might come to the court. I don't think my presence would have helped. They want to kill me. No. Maître Rondelet has achieved what he set out to do. Which is? To show you what may happen if you take on a man more powerful than yourself. What have I done to Maître Rondelet? Michel. It's the girl. Henriette. Yes. Her father's a rich man. He doesn't want his daughter eloping with a dirty little apothecary with no prospects. She loves me. No doubt you love her. But her father wants you to leave her alone. Or else. Prisoner! Do you repent? I repent. Do you believe in the one true God? I believe. Všichni v Avignonu věřili, že Pepe má tajemnou moc. V každé vesnici byl šikovný muž nebo šikovná žena, kteří uměli uvařit nápoj lásky nebo kteří mohli říct, kdo vám ukradl krávu. Nebo se k ním lidé přišli zeptat například na to, jestli je jejich ovce březí. Bylo známo, že Pepe a Michel měli stejný dar. Pepe teď musel vnuka naučit, na co toto nadání zaměřit. You have the power to see, inherited from me, just by closing these eyes. I can't stop the visions. I saw myself in the flames. And that's fear, not prophecy. Fear is a natural reaction to this place. Free him.
Let's apply art to discover what the future holds for you. Here. They won't disturb us. They're too intent on killing each other. Versailles, Jean Nostradamus, become one with the water. Versailles, become the channel to forces around me through the help of God. Adonai, Athanatos, Tetragrammaton, Avos Nobis, Adjuro. You will marry the girl. Not if it costs me my life. You'll leave here soon. And my work. To see you as a doctor. I have no money to study. I have some money. Henriette's father has even more. He just tried to have the court kill me. Ask him for money. Tell him you'll stop seeing his daughter. Then take her away. Is this divination or advice? I'm your grandfather. You live a long life, Michel. Your powers will make you preeminent amongst men. You'll meet kings and queens and princes. You'll see where others may not. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. Palác Louvre, Paříž. Navzdory ocelovému stisku církve provozovali mnozí křesťané v 16. století astrologii. Dokonce i monarchové hledali radu ve hvězdách. Nejvýznamnější z nich byla francouzská královna Kateřina Medičejská. Kateřina Medičejská pocházela z rodiny, která byla oddaná magii. Medičeští se velmi usilovně zabývali magií, zejména pak překládáním důležitých klíčových starověkých textů z řečtiny do latiny, jako Corpus Hermeticum, a šířili je dál po celé Evropě. Díky své rodině se časem i Kateřina začala o magii zajímat. A když měl někdo u jejího dvora o magii zájem, když praktikoval magii, tak ho podporovala. Kateřina věřila, že ve svých snech vidí budoucnost Francie. Svého manžela, krále Jindřicha II., mnohdy oslovovala Francie. You were killed. What? Take care of them. I'm very much alive. All right, Anne. My queen had a dream. The dream should be interpreted. Even a queen's dream is just a dream. Be secure, my queen. Be at peace. You are in the arms of France. Kateřina za pomoci dvorního astrologa nadšeně pozorovala hvězdy. Dvorní astrolog dělal všechno možné. Například se podílel na lékařské péči o krále a královnu a o ostatní členy královské rodiny.
Majesty, the lamp will destroy my night vision. Určoval také vhodný čas pro důležité události, například pro korunovaci. Astrolog byl tak trochu jako psychologický instruktor a přitom znalec protokolu. So frightened. My king, my wife, my children could all be swept away. Everything turns to dust in the end. Astrologie byla pro život u dvora nesmírně důležitá. Když astrolog předvídal dobře, pak měl práci. Když se jeho předpovědi plnily, měl místo u dvora jisté. Dokud se plnily, pokud se ale mýlil, pokud byl nepřesný, pak mohl být velmi snadno svého místa zbaven. Majesty, if what happens next is joyful, then enjoy it. But if it is to be dreaded, who would dare to tell you? So you mean I can't trust you, Cosima? Of course you can. I've told you the truth. Propuštěný Michel de Nostradam se vrátil do Provence právě včas na setkání s Henriettou. Setkali se poprvé od začátku procesu. Was the Met asking you about in court? The Cabala. What does it contain? Wisdom. You can predict from it like terror. Their codes? You lied. I thought I would go to the stake. Didn't you? Never. You have power. People with power don't go to the stake. And what power I have, no power. You do. You can see into the future. I can't. You can. Such knowledge will get a man killed, or yet. What do you see here? Trees, a valley. Beautiful woman. There. The firmament. The moon is in the mid-heaven. Sagittarius rises. Does he? Michel s Henriettou utekli a usadili se 200 mil daleko v malém městečku Ožen. O rok později. Henrietta porodila dítě a Michel živil rodinu. Pracoval jako lékárník. I tomuto umění se naučil od svého děda. V 16. století byl lékárník člověk, který se vyznal v bylinách, minerálech a dalších přírodních látkách a zpracovával je pro léčbu lidí proti určitým chorobám, včetně duševních nemocí. Lékař a lékárník. To byla dvě zcela odlišná povolání. Lékárník byl vlastně řemeslník, musel pracovat rukama. Ve srovnání s lékařem to bylo podřadnější povolání. Lékař musel mít vyšší vzdělání, musel vystudovat univerzitu a společnost si ho pro jeho profesi mnohem víc vážila. Žili si klidně a příjemně až na chvíle, kdy přišly vidiny. Michel nedokázal děsivé scény ovládat ani zaplašit. Mohl se jen ještě víc ponořit do práce a do studia. Studoval medicínu, obor jenž kombinoval vědu a astrologii. Lékaři v 16. století se domnívali, že tělo se skládá ze 4 tekutin. Těmi tekutinami byly krev, černá žluč, žlutá žluč a hleny. Na rovnováze mezi těmito tekutinami záviselo zdraví nebo nemoc. Určoval se podle nich typ osobnosti. Ale působení těchto látek v těle bylo navíc spojováno s postavením planet, hvězd a měsíce. I've drawn up your birth chart. There is nothing to imply infertility. Jedna z otázek, které lékař nemocnému zcela jistě kladl, zněla, kdy jste si začal všímat příznaků. Toto datum si zapsal a použil je pro výpočet, podle něhož pak určoval, o jakou nemoc se vlastně jedná.
Takže kapesní kalendář, který dnes zcela běžně používáme, je v podstatě potomkem kalendáře, který u sebe nosíval lékař a ve kterém při své práci vyhledával astrologická data. Michel vstoupil do učení k místnímu lékaři. Mohl jste přijít k astrologovi a říct, moje žena právě porodila syna, chci, abyste mi o něm řekl úplně všechno. A astrolog pak provedl na minutu přesný výpočet detailního postavení planet. Při narození dítěte, v okamžiku jeho početí před 9 měsíci a pak na každý rok pro den jeho narození. Díky těmto údajům pak otci o jeho synovi řekl vše, jaký bude, jaké bude jeho zaměření, co bude mít a nebude mít rád, jaké bude mít zvyky, jaké budou jeho silné i slabé stránky. A to všechno předpověděl na nějakých 50 až 100 let dopředu. My grandfather is gravely ill. Avignon zasáhl mor a epidemie. Tato událost navždy změnila Michelův život. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. V roce 1525 řádila v jihofrancouzském Avignonu černá smrt. Těžce onemocněl i děd Michela de Nostradama. Mladík cítil, že se musí vydat do Avignonu a pomoci dědečkovi. Přál si, aby rodina cestovala s ním. I have plotted our journey on a horoscope. It is safe. You said you only used horoscopes for your work as a doctor. You said to use them for anything else is unscientific. You will live to be an old woman. Our son will fetch your grandchildren to see you. It's my grandfather. The child has never set eyes upon this great wise man. Imagine if you'd had the chance to meet the great Galen or Aristotle. You must see him. Cesta do Avignonu však byla obtížná a nebezpečná. Rodina musela urazit více než 200 mil po křivolakých a zničených cestách. Na cestě mohli snadno zahynout. Pokaždé, když propukla morová epidemie, a to se dělo zhruba po každých 25 letech od první epidemie v polovině 14. století, začala se především chudina mnohem víc přesouvat. Tie this across your mouth and nose. It will protect you from the plague. The city will be closed. I know a way in we used as children. Cestování v 16. století a především na větší vzdálenosti bylo nebezpečné. Na cestách hrozily nástrahy, jaké si dnes neumíme ani představit. Na hlavních komunikacích, na hlavních dopravních cestách se potulovali různí darebáci, kteří jen čekali, až budou moci někoho loupit o všechno, protože mnozí lidé tehdy často cestovali s celým svým majetkem. Na cestě bylo velmi pravděpodobné, že někoho okradou nebo zbijí, ale nejen zbijí, ale taky všechno seberou. Všechno, co člověk měl, jeho veškerý majetek, mu mohl někdo vzít. Stejně jako každé město zasažené morem, vylidnil se i Avignon. Zůstali tam jen umírající a mrtví. Michel a Henrietta velice riskovali, když tam přišli i s dítětem. Mor byl v 16. století v Evropě velmi dobře známou a neustále se opakující nemocí.
propukal stále znovu, vždy jednou za generaci. Nikdo nevěděl, co ho způsobuje a jak mu předcházet. Dnešní průměrný člověk, který chodí celý svůj život k lékaři, ví pravděpodobně mnohem víc o tom, jak lidské tělo funguje. Mnohem víc o příčinách různých chorob a o jejich léčbě, než většina lékařů v 16. století. Hlavním lékem byla pouhá izolace, karanténa. Kdo byl zdravý, ten odešel z domu, takže se každá komunita, kterou zasáhl mor, rozpadla. Pepe? He's my grandfather. He's dead. How long has he been here? Days. I'll bury him. You will not. This house has the plague. It is closed under pain of death. You are in a closed house. Don't you dare tell me what to do. I'm a doctor. Michel přišel s nejlepšími úmysly. A ty mu způsobili ty nejhorší časy. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. V Paříži nutila královna Kateřina Medičejská svého muže, krále Jindřicha, aby se zajímal o astrologii. Here we have an astrological dance. Aries, Leo, Sagittarius are fiery signs. Virgo, Taurus, Capricorn are of the earth, and so forth. The houses rotate in the night sky according to their planets, Mars, Venus, Mercury, Jupiter. All clear now? And to me, they just look like our courtiers dressed up to play. But whatever pleases you, my queen. No. What pleases you, France? I want you to understand these forces which are... Very important to you, my queen, I know. I will be your willing student. Now, the sun and the moon are our king and queen. Will you help me, please, your majesties? The king, as the sun person, is opposite the queen. As the moon person, he illuminates her face. Or not, as he sees fit. And the queen, as the moon person, is therefore in the thrall of her king, as we can see. My lord! Really. What is it, old friend? We are invaded. A Spanish army is in France. There is more to the lesson. There's no time for games. This is not a game. Play on, we're not soldiers. There's no sun. I'll be the sun. You be the moon. Play on! Zatímco v Paříži tančily hvězdy, Avignon daleko na jihu pustošil mor. Nemoc zabila tisíce lidí. Vzala si i ty, které Michel de Nostradam miloval nejvíce. Jeho dědečka, i jeho malého syna. The baby. The baby is dead. He's with his maker. My wife. Wyatt? Wyatt? Yeah.
Is that your family? Yes. So you're going now? No. Why not? For the doctor. The other doctors have left, and the villagers ran about for safety. That's their affair. You'd be better off doing the same as everyone else. Would I? It's best not to stand out from the crowd. A Jewish friend. Are your services not required at the jail? Prisoners have either left or dead. And your fellow jailer? Well, he was alive yesterday, but today you can say. And the Inquisition? Fled to the country, just like the doctors. But your family, they're in the arms of the Saviour now. Where is your Saviour in all this? Perhaps he will work through you, sir. You still have your passion for books. Yes. Develop your medical skills. Yes. Then isn't your task clear? Úplně sám, truchlící a s obavou, že nepřežije, musel si Michel vybrat. Opustit Avignon a vrátit se do prázdného domova, nebo využít své lékařské znalosti, i kdyby se měl nakazit morem on sám. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. Provence, jižní Francie, rok 1515. Michel de Nostradam je zničený. Černá smrt mu vzala manželku i dítě. A s nimi i dědečka a učitele Pepého. Pocházel z židovské rodiny a vyznal se ve hvězdách. To se církvi vůbec nelíbilo. Přestože se už jednou dokázal ubránit obvinění z kacírství, inkvizice na něj mohla kdykoliv znovu zaútočit. Michel se nevrátil ke starému životu. Využil své lékařské vzdělání a lékárnické umění a pečoval o oběti moru v Avignonu. Někteří mor přežili. Mnozí zemřeli. Mor vyvolává horečku, zvracení a mokvající morové léze. Oběti mají krvavé sliny, jsou v agonii a během několika dnů obvykle umírají. Mor se opakovaně objevoval už 300 let. Zabil na 75 milionů obyvatel Evropy. Michel s epidemií bojoval ze všech sil až na hranici šílenství. Je naprosto logické, že při morových epidemiích byla velká poptávka po léčitelích a ještě větší zájem byl o lékaře, kteří měli nějaké léky a o nich se vědělo, že jsou schopni poskytnout účinnou pomoc. Mor přenášejí blechy, které se infikovaly na nakažené kryse. To však v 16. století nikdo nevěděl. Lidé si mysleli, že je to prokletí. Většina Evropanů, ať už vzdělaných či nevzdělaných, gramotných i negramotných, stále věřila, že nemocemi, a zvláště pak morem, byli potrestáni Bohem za své hříchy. Proti moru ordinoval Michel čerstvý vzduch,
odstranění infikovaných těl a bylinnou směs bohatou na vitamín C. Is my child alive? Yes. And my husband? How long have you had the plague? Days. There are no black patches. You will live. I don't believe it. Child needs you. You must eat. Have this? I'll have the neighbors bring you some soup. They're not allowed in the house. Then they will bring it to the door. But they will care for you, or they will feel my wrath. Mor nechtěl Avignon pustit ze svých spárů. Ale pak, stejně záhadně jako vždy, epidemie zmizela. Lidé se postupně vraceli k všednímu životu. Michel však ne, přišel o všechno. Neměl se o koho starat, nevěděl kam dál. Překvapivé setkání ale změnilo jeho život. Door was open. We've met. In the street. I saw you in the Inquisitional Court. Yes, well, I was scribbling for money. I'm not an inquisitor. What do you want? I'm a friend, a supporter. I don't need your support. Oh, you do. When I came in, you were in a trance. What do you want? You see things. Your grandfather did. He used his visions to prophesy. We often discussed it. So? Well, he left a baton you can pick up. No. We can't carry on as before. Why? Well, the doctors will come back. They won't have you working among them when you haven't got a degree from Avignon. And then there's the problem of your father-in-law. He's still full of grief for his daughter. And I'm not. He'll go to the court again. This time, he'll say you stole his daughter by using magic, and when it wore off, you allowed her to succumb to the plague. I believe the charge will be sustained. Strach z Tchánovy pomsty přiměl Michela k činu. Jeho vize mu řekla, že je v nebezpečí. Musel okamžitě odejít. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. V roce 1547 po moru v Avignonu se Michel de Nostradam odstěhoval o 25 mil dál na jih do salonu rušného obchodního města. Welcome. Usadil se u svého nového přítele Pierra, jenž ho uvedl do společnosti. Mnozí lidé už o Michelovi slyšeli a chtěli se dozvědět víc o léčiteli, jenž se statečně postavil avignonskému moru. Mezi zvědavci byla i mladá vdova Anna Ponsardová. You gave me bread. You told my neighbors to cook for me. You put balm on my skin and you gave my son something to eat. And I lived. Extraordinary. Not extraordinary. You saved many. So, Michel, might we observe your work? There's nothing to see. She means your divinations. It is not magic. It comes from study, scripture, the planetary forces which work upon us. Faktem je,
že v renesanci byly informace opravdu velmi ceněné a do této informační ekonomiky patřili také astrologové. Oni byli úplný opak pověr. Astrologové byli veřejné osoby, na ulicích si zřizovali provozovny, byli tam po celé generace, jako banky v Curychu. What is the method? Is there an invisible string between us and our birth sign? Or do angels come stealthily and move us in accordance with the forces? What is the mechanism? That's one of God's secrets. All we can say is that the planets do move, and their effects can be observed. There's so much to learn. I will show you. Now? In time, if you come back. Moon and the sun turn round the world. Kdybyste se podívali Nostradamovi do okna, viděli byste astroláb, kouli, která představuje dráhy pohybu různých těles na obloze. Měsíce, slunce, planet, znamení zvěrokruhu. Sun moves around and France is cast into night. Are you cold? Yes. Move closer. Now Jumel and Michel are back in sunlight as the sun continues its journey around us. Stay there. Pierre will return. Not yet. I'm a widow and you a widower. We should be responsible. I clear my mind. Will you teach me? It can't be taught. Well, then show me. It's a dangerous thing to do. Because the Inquisition have banned the practice? Because it brings visions. Horrible visions. I frighten you. I fear they're from the devil. No. Then where are they from? Not the devil, then God. What does he want from me? Perhaps he reveals the future. Don't worry, I won't leave you to face it alone. Michel používal metodu věštění z vodní hladiny, kterého naučil jeho děd. I use this brass ball set on a tripod of laurel boughs. I wear this special shroud, dampened the better to transmit to me. Best time to scry is at night, when it is quiet. I have a wand that I rub around the rim of the bowl. The water seems to breathe with the sounds, and on the breath is carried knowledge and predictions of the future. These come up to me as images. Visions. So, you're doing it? No, just showing. Pierre přišel s návrhem. An almanac. It predicts various events for the coming year. It is all the rage in Italy, and it's the coming thing here, based on astrology. Among other things. Right. So, what do you think? Are the predictions correct? No. So, what are these Italians doing that's wrong? They fail to take into account the revelations in the old books. Number, for example, or codes. So, you could write one of these. I won't divine. Who says divine? Then? Look at horoscopes, examine your beloved numbers and codes and, you know, things. You can see. I don't see. Oh, predict, describe, interpret, call it what you will. You can tell people what to expect. And they'll... Nakladatelé v 16. století byli stejní jako nakladatelé dnešní, byli podnikatelé. Chtěli na knize vydělat. A protože se almanachy hodně četly, obzvlášť sedláci na celém západě se s nimi radili, proto na ně trh nedočkavě čekal. Look at horoscopes, examine your beloved numbers and codes and, you know, things.
Lidé v 16. století neuměli číst, ale znamenalo to, že na ně almanachy neměly žádný vliv? Ne, ovlivnili je především tím, že místo slov používali srozumitelné symboly. Člověk tedy nemusel být gramotný, aby si almanach koupil a používal jej. What will you do? Go back on the road as a traveling apothecary? I can't see Jamel on the road. Can you? Bez lékařské licence, bez peněz a bez vyhlídek neměl Michel mnoho jiných možností. Budoucnost ho děsila. Ale jeho vize ho děsily víc. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. Salon, Francie, 11. listopadu 1547. Astrolog a léčitel Michel de Nostradam začal nový život s Annou Ponsardovou. A dostal slibnou obchodní nabídku. Michel začínal znovu žít a jeho přítel Pierre, nakladatel, mu navrhl, aby s novým začátkem sestavil almanach, knihu předpovědí. Ale k tomu by Michel musel vyvolat temné vize, které ho strašily celý život. Vos omnes et dura. The young lion will overcome the old one in a field of combat, in single fight. He will pierce his eyes in the golden cage. Two wounds in one. Then he dies a cruel death. So, you in pain? It exhausts me. Who is the man in your vision? It is not your part to question me. Well, it just helped to sell, if we knew. If he was. Just helped to cut our heads off if I told you who. Right. Noc za nocí zaznamenával Michel své vize v nejhrůznějších detailech. Blood of the just. London. Burned by fire. In 3 times 26, the great dame shall fall from her high place. The same sect. Many will be killed. Michel psal své předpovědi ve 4 verších. Sepsal celkem 100 vidění. A to Pierrovi stačilo, aby je vydal jako knihu. Kniha dostala název Prognostiky a stala se senzací. V Provánci i mnohem dál. Předpovědi, to byla věc vlastně ještě středověka, ale tisk jim dal hlásnou troubu, o jaké se jim ani nesnilo.
Nostradamus na to šel ale se všech nejlíp. Astrologové, jako většina učených, psali latinsky pro své kolegy. Ale on psal francouzsky, takže si to mohli přečíst i lidé u dvora. Mohla si to přečíst královna Kateřina Medičejská. Znamenalo to, že jeho proroctví si mohli číst i obyčejní lidé a rozuměli jim. Michelovi předpovědi čtenáře nadchly. A jeho sláva se šířila celou Francií. Brzy se splnilo to, co předpověděl sám sobě. Before Henriette and the baby died, I had visions of a son. My son, with a long life. Be happy, Michel. You have that son. Michelovo jméno se doneslo až do Paříže. Královna Kateřina Medičejská četla jeho čtyřverší se stále větším znepokojením. My queen. Read this. The wand in the hand is placed in the middle of the tripod's legs. With water he sprinkles both the hem of his garment and his foot. A voice, fear, he trembles in his robes. It describes a seer, an oracle. Nostradamus. Have you heard of him? Heard of, yes. He's one of these Provençal wizards who cooks up heady brews for a yearly almanac. Country people are addicted to them. It's mere entertainment. Read on. I saw a comet, Read. Queen. Look. On. The young lion will overcome the older one in a field of combat in single fight. Fetch him for me. He's in Provence. Am I not the Queen of Provence? Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. V roce 1556 povolala francouzská královna Kateřina Medičejská Michela do Nostradama ze Salonu ke královskému dvoru do Paříže. Když byl astrolog jako Nostradamus známý, mohl si najít ochránce, ale také získat nepřítele. Pravdou je, že známe také mnoho astrologů 15. a 16. století, kteří se proslavili a získali prestiž zejména u dvorů a které pak nečekaně náhle zatkla inkvizice. Královna přikázala. A tak Michelovi nezbylo nic jiného, než se vydat do Paříže. Vize se objevovaly náhle. Kruté. Šokující. Děsivé. I don't want to die a heretic's death because somebody's misunderstood me. Let's go home. We can't. The young lion will overcome the older one in a field of combat in single fight. He will pierce his eyes in their golden cage, two wounds in one. Then he dies a cruel death. You wrote those words? Yes. What do they mean? They are a vision. Are you a sorcerer? No, madame. I am a good Christian. Come with me.
tell your king. You have to stand, good fellow, or else talk to the floor. What's your name? Nostradamus, sir. Oh, that's you, is it? The queen thinks you're a sorcerer, are you? No, sir. Can you do magic? No, sir. Do you control familiars? I have no familiars, sir. I am an ordinary doctor. Of medicine? Yes, sir. What's your specialty? Plague. Tell him your prediction. The young lion will overcome the older one. In a field of combat, in single fight. I've had this read to me. He will pierce his eyes in their golden cage. Two wounds in one, then he dies a cruel death. Is that all? It's my dream. I dreamt it here, 200 leagues away. This soothsayer dreamt it too. You must not ride in the joust. What? The queen believes I'm in danger, Nostradamus. Do your quatrains say that? Sir, I don't believe predictions can be interpreted so directly. How might they be interpreted then? Sir, I don't know. I'm like a vessel for them. They come to me. I can contain them, I can express them, but I cannot interpret them. Do they predict the future? I cannot say. The interpretations for the future are for those who live in the future. Well, we all live in the future. We're all hopes and dreams and fears. Will your predictions fulfill my hopes? I don't know. Will they quieten my queen's fears? I don't think so, sir. What good are they then? They warn us. Dreams warn us. Kateřina Medičejská podporovala kdekoho, ale zejména podporovala astrology. Ona byla mnohotvářná postava. Žila na královském dvoře, měla přístup k nejbohatším lidem ve Francii. Ale kritikové ji zase obviňovali, že je machiavelistická, že je to italská královna, která má zničit Francii. Well, anyone can make predictions. Yes, you do. Not about your majesty's well-being. So, I shouldn't believe him then? If he were as much at risk as your majesty, then we'd see the quality of his predictions. For example, he prophesies happiness for your majesty. You are happy, he is happy. He prophesies death for your majesty. Well, when you die, he dies. 3 roky se Michelova morbidní předpověď nesplnila. Ale v červnu 1559 si Jindřichova dcera vzala španělského krále. Jindřich vyhlásil 3denní oslavy. Jejich součástí bylo i klání, kterého se rozhodl zúčastnit i on sám. Monarchové v 16. století byli fascinováni turnaji. Tyto hry je velice zajímaly. Byly určitým symbolem válečnické moci aristokratů ze středověku. Každý král si chtěl obléci brnění a bojovat. Turnaje byly způsob, jak upevnit svůj obraz krále válečníka. Král se chystal na klání, ale královna se bála o jeho život. Michel v Provence prožívá stejná muka. What is it? Teď se může ověřit přesnost jeho 4 verší. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. Paříž, červen 1559. Francouzský král Jindřich II. Oslavuje svatbu své dcery. Před 3 lety vydal Michel de Nostradam 4 verší, které možná předpovídalo Jindřichovu smrt. Královna Kateřina Medičejská prosila manžela, aby nebojoval na turnaji. Ale král se nenechal odradit. Na chvíli vydechla královna úlevou.
Ale pak se její nejčernější sen vyplnil. My lord! My lord! Summon the king's physician! Při nárazu se kopí druhého jezdce zlomilo a tříska vnikla králi hluboko do oka. Just get it out. We are not yet able to remove the offence, my lord. We must first consult. Medicínská teorie 16. století nebyla schopna zvládnout takový druh zranění, jaké utrpěl král Jindřich II. Při rytířském turnaji. Takové zranění totiž většina lékařů ještě nikdy neviděla. Which of you have seen this injury before? No one, Majesty. Would experimentation assist? I have no doubt. You need fresh heads. 10, 100? 4. Montmorency, cut the heads of 4 prisoners. Carry out your experiments. Do it quickly. Did you see this in your books? No. Nostradamus did. Perhaps. What do you mean? Perhaps he brought the terrible event upon the king. Sorcery is heresy. The punishment prescribed is burning at the stake. Execute Nostradamus. Další Michelovo děsivé vidění se splnilo. Pařížané upálili jeho figurínu. Zatím se královští lékaři snažili zachránit svého pacienta. Takže udělali to jediné, co uměli. Rozhodli se zákrok vyzkoušet na několika ubožácích, kteří seděli ve vězení a čekali na vykonání trestu smrti. Good. That's better. You see. Oh, it is impossible to remove the impediment without removing the eye. Half the brain. This will surely lead to the king's demise. What's to be done? We must leave him to God. Who said the king will die? It cannot be done, Majesty. Is this what you foresaw? It seems. It seems. I've been advised to have you executed. As your Majesty pleases. Did you cause it? I didn't cause it. I saw it and failed to stop it. That I'm guilty of. We all are. Write up horoscopes for my children. Start with my eldest son. It will be an honor, Majesty. I need to know what the future brings for France. Jak Michel předpověděl, král Jindřich zemřel. Pomalu a ve velkých bolestech. Verš o králově smrti se smutně proslavil. A zásahem krutého osudu přinesla smrt krále Jindřicha II. Michelovi nesmrtelnost. Na trůn usedl Jindřichův nejstarší syn, ten však brzy zemřel. Králem se pak stal jeho mladší, neskušený bratr a státní záležitosti řídila královna. V té době už 40 let probíhala reformace, střetnutí katolíků s protestanty. Nyní náboženský konflikt ohrožoval i francouzskou monarchii. Ve snaze obnovit pořádek organizovala Kateřina holdovací cesty, což byly návštěvy dvora ve všech velkých městech.
Královská holdovací cesta. To byl v podstatě výlet celého pařížského dvora. Probíhaly návštěvy v provinciích a ve většině případů to byla především společenská událost. Tentokrát však ne. Holdovací cesta Kateřiny Medičejské v roce 1564 byla jednoznačně politický tah. Pokud by královna nezískala místní vrchnost pro náboženskou toleranci, nevyhnutelně by vypukla občanská válka. A v průběhu jejich cesty stále řádil mor. Salon, Majesty. There is plague in the city. V salonu Michel, známý teď pod latinským jménem Nostradamus, psal další verše. Královna nemohla odolat a navštívila svého věštce. In the 10 years since my husband died, I've protected my family. But the responsibilities weigh heavily on me. I need to know the future, Nostradamus. I can write a horoscope. No horoscopes. I must protect my son. Your king. I need to know the future. Use your powers for me. I can't. I was a mere vessel. It is for others to know it. Now and in the future. You can see the end of all men. Kings, princes, popes, priests, prophets. How will it end, Nostradamus? Set up your bowl and work your art for me. Now. I will tell you how it ends. In the deepest part of Western Europe, of poor people, a child will be born, who with his tongue will seduce many. The greater part of the battle will be against Hister. At night, they will think they have seen the sun. The horrible war which is being prepared in the West. From the sky will come the great king of terror. The Antichrist will soon annihilate the three. 27 years his bloody war will last. Then will come a horrible undoing of people and animals. This is how it ends. Nedlouho po královnině návštěvě se začalo Michelovo zdraví horšit. Poslední předpověď učinil 1. července 1566. Když přišla noc, řekl svému hostu: při východu slunce nebudu mezi živými. A za svítání už Michel de Nostradam nežil. Ale Nostradamus bude žít věčně. Jeho spisy totiž žijí sami o sobě. Sledujete dokumentární pořad Nostradamus, klíč k proroctví. Michel de Nostradam zemřel, ale jeho tištěné dílo přetrvalo. Po celá staletí je lidé citovali, když byla Francie ohrožena a Nostradamus se stal součástí historie. Nostradamus se navždy zapsal do národních dějin Francie. Objevuje se v průběhu 17., 18. i 19. století. Je obtížné ho proto z dějin země vymazat a to je důvod, proč o něm stále mluvíme i dnes.
Ve 20. století se Nostradamovo jméno stalo světoznámým. Mnozí lidé věří, že jsou jeho předpovědi spolehlivé. Nostradamus zcela jednoznačně převyšuje všechny ostatní proroky a jasnovidce. Nostradamus napsal téměř 1000 čtyřverší, tak mnohoznačných, že každý v nich může najít téměř cokoliv. Například v nich někdo vidí předpověď druhé světové války. Nostradamus totiž svým současníkům, ale i nám, nabídl kouzelné zrcadlo, které může ukázat, co nás čeká. Nacisté tvrdili, že Nostradamus předpověděl vítězství Německa ve Francii. Když vtrhli do Francie u Sedanu, rozhazovali letáky z letadel a ti, kteří Nostradamovi věřili, prchali na jihovýchod země. Cesty na Paříž tak neucpávali uprchlíci a Němci mohli snadno postoupit až do Paříže. Jedno slavné Nostradamovo čtyřverší s číslem 224 mluví asi o Hitlerovi, doslova jménem. Divoké hladové šelmy překročí řeky. Většina světa bude stát proti hysterovi. Velcí muži budou předváděni v železné kleci. Syn Germánie neporozumí ničemu. Takže tady je v jednom čtyřverší současně Německo i hyster. Tato čtyřverší je fascinující, protože říká nejen to, co se stane s Hitlerem, ale také s Mussolinim, který skončil pověšený hlavou dolů v železné kleci, na rozbombardované čerpací stanici poblíž jezera Como v Itálii i se svou milenkou. Divoké hladové šelmy, které překročí řeky, tím jsou míněni Rusové, kteří na cestě do Německa překročili dvě řeky. Dítě Germánie neporozumí ničemu znamená, že Němci netušili, co se s nimi stane proto, že následovali Hitlera. Myslím, že toto čtyřverší je naprosto přesné. Myšlenka, že Nostradamus psal o Hitlerovi, připadá skeptikům směšná. Jeho předpověď se vykládá tak, že se v Německu objeví nějaký člověk jménem Hitler a způsobí velké trápení. Jen velmi obtížně se ale vysvětluje, že Nostradamus použil slovo hystr, což je starolatinský název Dolního Dunaje. Ta slova jsou si jen podobná, dají se snadno zaměnit. Když řeknete, že mínil Dunaj, hned se ozve. Ale vždyť on se narodil nedaleko Dunaje. Takže ten spor se zkrátka nedá vyhrát. Ti, kteří Nostradamovi věří, tvrdí, že předpověděl i schození atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki na konci druhé světové války. U přístavů dvou měst dva cepy, jaké dosud nebyly spatřeny. Hlad a mor bude týrat těla. Lidé pálení podivnými kovy. Každý řádek nám může něco říct. U přístavů dvou měst, v obou městech jsou totiž přístavy. Dva cepy, jaké dosud nebyly spatřeny. Ty cepy, to jsou atomové bomby. Něco, co nebylo do té doby nikdy spatřeno. Lidé pálení podivnými kovy. To jsou těžké kovy použité v bombách. Odmítači tvrdí, že nelze brát vážně chybná vydání. Je velice obtížné najít dva výtisky jedné edice, které by byly úplně stejné, protože tehdy se ještě tisklo ručně. Sazba se mohla při tisku třeba vysypat z rámu. A postupně se dělaly různé úpravy a opravy. A proto mohou být mnohá slova chybně vykládána. Nevěřící říkají, že Nostradamovy předpovědi jsou nejpřesnější nikoli v tom, co se stane, ale v tom, co se stalo. Když mi nějaký Nostradamův přívrženec říká, co se s určitou přesností může stát v budoucnosti, já odpovídám. Povězte mi přesně, co bude příští rok, za 10, za 50 let, kdy přesně vypukne další světová válka a pokud se předpověď splní, pak budu žasnout.
O Nostradamovi se začalo znovu mluvit v 60. letech při kosmickém závodu. Při atentátu na Kennedyho. Tohle, tvrdí Nostradamovi příznivci, předpověděl už před staletími. Z výše padne zlo na velkého muže. Z činu bude obviněn nevinný mrtvý a pravý viník přitom zůstane skryt. Svět se o Nostradama začal znovu velmi zajímat po útoku 11. září. Oheň ze středu země otře se věžemi nového města. A dvě mohutná skaliska proto budou vést dlouhou válku. Až Aretusa znovu obarví řeku do ruda. Otře se věžemi nového města, to je v podstatě evidentní. Ale nové město bylo v novém světě a Nostradamus si toho byl ve své době vědomý. Není důvod tvrdit, že nové město je New York. Ve světě je mnoho nových měst, která mají slovo nový v názvu. Tehdy bylo takových nových měst mnoho a jedno velké byla třeba Neapol. Z řeckého Neapolis to znamená nové město. A právě to mínil Nostradamus svým novým městem. Oheň ze středu země, to je benzín, který tam tehdy vybuchl. Je to velká erupce Vesuv. Sopky Vesuv, která je těsně u Neapole. Na začátku 11. století, v době, kdy Normané útočili na jižní Itálii ze Sicílie. Tento spor nikdy neskončí. Ne proto, že někdo tvrdí, že Nostradamus znal budoucnost, ale proto, že Nostradamus bude stále probouzet rozlet fantazie. Náš trvalý zájem o Nostradama vypovídá mnohé i o nás samých. Říká, že nás stále zajímá, jestli existuje nějaké spojení mezi nadpřirozeným a přirozeným. Kdyby žil Nostradamus dnes, byl by asi někdo jako Ajatolláh Chomejný. Stál by na okraji společnosti a nabízel by předpovědi o tom, jak jednou svět skončí. Dnes by psal sloupky do nějakých malých novin v Americe. Předpovídal by, co se stane v politice, v populární kultuře. A možná, že bokem, kdyby neměl nic do sloupku, by psal horoskopy do nějaké zábavné rubriky vzadu. Můžeme si snadno představit, že Nostradamus píše blog. A věřte mi, že ten blog by byl velmi pečlivě a nedobytně chráněn hesly. Jsem přesvědčený, že by jej každý den aktualizoval, abychom všichni věděli, co přesně se stalo na nebi a co se stalo u francouzského dvora a jak to spolu souvisí. Můžeme si ho představovat, jak chceme. Můžeme si o něm myslet, co chceme. Přesto s námi Nostradamus zůstane navždy. Českou verzi vyrobilo AV Studio Praha.